Huh? Zvuk. Jo, po nás skvělý more. Trefíš ani piču. Čo kyslík? Mrtvej more. Piče. Ty pičo. Já jsem peto. Aladin. Ty pičo, já to... Já. Já. Je, útest. Já. Je, brzdí asi. Já. Já. Ale já. Já. Ty vole. Co máříš? Ty vole. To bude večer. To bude večer. Ty běž od toho. Pičo, ale já plachtím jak svině, vole. Kamu, kdybys viděl, jak se zna... Ty vole. Ty jsi, ty ma... Jak to piješ? Normálně. No to teda, to ne, no. Hele, já ti nechci nic říkat, ty vole, ale ty jsi to nechal vařit. Mám to. Ty zde, ty, nám hoří loď? Fakt? Sakra. A já. Ty vole. Dobrá, myslíte, že ten jump dám? Já jsem věděl, že jsi nahoře. Myslíte, že ten jump dám? Ne. na tu další to, vlajku. Myslíš, nedáš. Že to dám? Ne. Nor, běž na Norf. Berkos. A já se topím, to dává smysl. Jsem mrtvej. Revivněte mě, revivněte mě. Jdu, vydrž Berky. Jo. Za tebou. Ty no ty moc se nesmí, umřeš. No, už jsem, vole. Už jsem, šlejs. Jo, počkej. Hoši. Koukni, co je vedle mě. Chlapi, já se tam nemůžu dostat. Koukni, co je tady přímo přede mnou. Co asi nechám? Jo. My jsme za ní chodili tam a my jsme to mohli celou dobu dávat semka. A jo? Víš co jdu dělat? Já jsem zlítek web třeba. Dej to dobře plachty. Vidíš tohle, tu exu, pičo. Pičo, dej to dobře plachty. Čau. Že fakt? Wooo! Budu mlhá, tak jdu sám a ty vole. Daj! Klidně dojdi. Jo? Jo, to bylo epic teďka, kámo. Au. Já stavu. Pojď sem. Dík, mora. Takže... Tej zpátky asi, no, jako by. Ne, nech to, zhrát se na palubě. Zavřem ho do basy. Teď nebo nikdy, vole. Ne, až pak, až budem mít ten poklad hotový, vole. Přestaň to házet, to si dá nabít do kanonu, vole. Já vím. No tak, to je cený, vole. Hezký match. Jsem já cený. Moc. Před náma! Jo, jsou, ale skoč plachty. Hello! Já se čiluju. Hello! Okna skleda na olivu. Ty vole! Co dělaj? Oni se potápí! Ani dělají za posledních jako 3 roky. Oni se potápí! Strašně. Kde je ten gold hoarder? Jo, tady. Ty debile! Haló? No, ježiš, no tak, no dobrý no. Takhle se, ty vole, takhle se travluje. Halo? No. Já ti musím dát sdílku a ukázat ti, co se stalo. Ale ona to ještě do prdel. A jedem. Shit! Jsem mrtvej, dobrý, zvedni mě. On to trefil přímo na mě. Shit! Co je? To je? On nám ty vole dal tu kotvu dolů. Nějakou magii, skurva. Nevím, ale my ti vole. Debile. Už zas? Shit! Kde je? Vole, tady jsou ještě ti. O, aha, on je u nás, on je u nás. Ty vole. Let's go. Debil. Točím to doleva, úplně co nejvíc to jde. Kurva.
to na nás to. On je tady, bere brokovnici. Hit. Pojďme zvednout. Já můžu. Aha, dostal 3, ty není mrtvej, jo. Jo, on neumírá. Come on. Man, stop with this bullshit. Hello. You just bad on don't cheat. Nah, no way, I hit it like 5 times. You cheating? No. Nevěřím. Čum na to, čum na to. Já prosím.